Čau, dnes lidi, tady je Tno a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry Roblox a možná si říkáte, hej Tnočku, co to hraješ? Tohle přece prasátko, Piggy Intercity. Jo, včera se stala hodně zajímavá věc. Minitoon vydal na svůj kanál nový videíčko s tematikou Piggy. Takže my se na to jdeme skočit podívat a mě hodně zajímá, co Minitoon si pro nás připravil a co vlastně plánuje. Jestli to je takový upoutávka na tohle ten Piggy nový svět, kde bychom se měli dočkat dalších jakoby věcí a dalších tajemství na rozluštění, anebo si pro nás Minitoon připravuje úplně novou třeba knížku číslo 3. Jdeme na to video. Takže pohodlně se usaďte, vemte si popcorníček a jdeme se na to podívat. OK. Trošku mi to připomíná. Ten styl videa, to potom zkusím najít. Jestli jste se někdo koukal na seriál, no jasně. Jestli jste se někdo koukal na seriál Lost, tak mi to úplně připomíná. Je to stejný. Okay. Je to instruktážní video, což je to stejný, když byl darma projekt v Lostu. Okay. Our brand is all about the growth and expansion of technology. As you already probably know, what you don't know is the lengths we have gone to do it. For example, we strive to give our engineers the room they need to work their craft. Okay. A yellow line represents a border. Do not cross that border. Here is our young and talented engineer, Mr. Clip, and what he thinks about this. Oh, I need my space. Ježiš, teď to je tenhle, určitě lidi, jak měl toho šikovnýho robota, co nám pomáhal. Every month, as we require so much energy to keep this production alive. Dobře. With how much money we spend, we need to make sure we are getting our worth. So if you notice anything off that should be on, or okay. Something on that should be off. Jsem to vyplo elektrika. Notify an electrician. Notify an electrician to Červený come and očička. Make this necessary fix. Takže to udrží ty roboty. We take the nutrition of employees very seriously here, making lunch such a crucial part of our day. Let me explain. Sorry, I lost my book. there it is. You see, when bad food enters the brain, it attacks it and damages it. But now, when good food enters the brain, it charges and motivates it. Dobrý a špatný jídlo, když máte špatné jídlo nebo nějakou asi infekci, tak se proměníte v ty červený 100%. Když máte dobré jídlo, tak jste v pohodě. Fuj, to je Kentus, ale. I cannot stress enough the importance of our robots. Our robots are learning every second. Okay, takže tady vyrábějí v tomhle podzemí, nebo kde to jsou. If one comes up to you with a question, give them a good answer. Hlavně musíte jíst dobrý až hlavně dobrý jídlo. Okay. I have ano, má question. Hit me. Okay. Drc. It is important that we protect these robots at any cost and that we give them the love, care, and respect they deserve. Okay. Now. OK, tak tady se něco zvrtlo. Pán má trošku červený očička, že lidi? OK. Writer page. Co tady je důležitýho? Protection server machine. Mechanik stejný. TSP. Jasně, jsou tady. TSP jsou tady v názvu. I am Ryder Page, tech consultant. If you are watching this, we are. Co to má na tom odznáčku? Je to vidět pořádně? Ne, to je prázdný. Things we better get into. Koukneme our brand frame po frameu, co tady je zajímavý. Jo, tady se stavují tyhle ty roboty. Tady máme pana Kika, nebo jak se jmenoval, ale stejně je to ten určitě z Piggy, jak nám pomáhal, jak se jmenoval. Kaona, nebo něco takovýho. Pamatujete si ho? Měl toho hodnýho robota nejdřív. Ok, tady se prostě nesmí překračovat, ale ne.
No pan Klik, to je 100% to lidi von, to je 100% lidi von, co měl toho hodného robota a potom nám pomáhal. 100%, to je 100% von. Our electricity. Co to je ručička? Úplně ještě ten takový tajemný zvuk do toho. Wow. Our electricity. To neznělo moc dobře. Our electricity fire, so sure we are or something on, notify an electrician. Vidíte, a tady normálně za ním ožije ten robot, ale jako špatně, protože je červený, že jo. Není ten hodnej zelený. To come and make this seriously here. Making. No, tady jsou normálně hodný, tady mají bílý očička, když pomáhají v té kantýně, nebo co je tady něco napsanýho, nebo se to zdá. Lunch such a crucial ne, to jsou ty part of our day. Let me explain. Okay, tady nám to vysvětlí s tím. There it is. Ztracená kniha, odkaz na stranu ztracenou kniha, lost book, jak říkal. You see, when bad food, it turns the potential, but now, okay, to tady vysvětlovali, když tady jsou panáčci, červený, prostě špatný, rozbíjí mozek. Food the brain, it charges a to mají rádi roboti a jestli lidi prostě to mají food, rádi. The employ them in the work version of them in the workplace. Workspace. Okay, tady to hodí na zem. Tady dostanu ten Kentu strašný. I cannot stress enough the importance of our robots. Our robots are learning. Jak slovo robot vymyslel samozřejmě, jo, Karel Čapek. If one comes up to you with a question, answer. Okay. Hit me. Importance that we protect these. Co tady zajímavý, jo? Tady mají normálně postele, ty jsou všude stejný. Závěsy, paní Slunce už je give them the love, care, no, a na něco and divnýho, respect prostě. They deserve. Počkej, má už červený oči, nebo ne? Jaký měl oči předtím? Ne, on nemá takový červený. OK. Protect these robots at any cost, and that we give them... No. A tady se zagličuje páska na tý VHS, bylo no. Prostě něco jinýho. A najednou jsou tady ty roboti jakoby z jídelny, bych řekl, ne, to jsou ty stejný. A on už nevypadá, že je dost v pohodě, asi je to hodně špatného toho jídla. OK, Minitune, OK, to by mě zajímalo, co jsem chtěl říct, ale ten začátek je úplně stejný, jako jestli jste viděli seriál Lost, tak to je prostě ono, darma, počkejte, já to zkusím najít nějaký jejich video. Já prostě taky natáčený na VHSky. Pan doktor, prostě. Úplně mi to připomnělo, stručně mi to připomnělo celý já, Lost. OK, Minitune, OK, Minitune. To jsem zvědav, co ty jsi pro nás připravil, jestli to bude mít pokračování, rozšíří se nám konečně Intercity, a nebo bychom mohli mít novou knížku. No lidi, jsem na to fakt zvědavej, Tady se asi nic nového nezměnilo, že to vypadá plus minus stejný. Jasně, tadyhle město, OK, tady asi nic jinýho mi tu nepřidal. No lidi, se na to zvědavej, určitě to pro vás budu sledovat, když se objeví nějaký novinky v Piggy, tak určitě si to natočíme, takže mějte se krásně a mějte se krásně. Doufám, že dáme to zlato, doufám, že dáme fakt to zlato dneska, chtělo by to, dneste palce, ať to vyjde. Čau.